Podtrženo, sečteno a dnes premiérově docent Roman Šmucler. Dobrý den. Krásný den, já jsem nadšeným posluchačem tohoto, tak jsem rád, že taky tady vystoupím. Doufám, že ne naposledy, že? No ne, tak tím pádem parátor našeho kolečka a jednou za 6, za 7 týdnů to vychází. Se musím zasloužit, tak pojďme do toho. Jdeme na to. Co si myslíte o věcech, pane Šmuclere? Podívejte, Babiš mladší bude vypovídat o únosu na Krym. Otci poslal vzkaz a zmínil radu. Tady já nemůžu být úplně jako za vtipného, protože jako jeden z prezidentů lékařských komor, prostě syn pana Babiše, pana premiéra, sám říká, že stále ještě bere nějakou medikaci, že je v nějakém procesu léčení, ať už si o to myslíme prostě cokoliv. A myslím si, že by se to mělo ctít. Čili já vůbec se k tomuhle nemůžu vyjádřit. A přijde mi trošku hloupý, když se to jako používá v politice, že když vidím, že se s ním fotí nějaký politici a mají pocit, že ten syn jako jim vyhraje ty volby, tak mě to přijde smutný. Je možný, že je zcela v pořádku, že bojuje proti nějakým opravdu věcem, co na něj někdo nastražil, je možný, že je nemocný, ale prostě pokud se někdo léčí, tak bychom měli prostě si zachovat určitý odstup. Co mě nedochází, je ta obecná rovina toho, protože takový vztah syn-otec, ať je to u Babičů nebo v kterékoliv jiné rodině, to je to, co já neumím překousnout na tom. Proč oni se nesejdou? Babiš je starší, moudřejší, má ho vzít na kafe. Je tam spousta příběhů, že malinko trošku něco i tuším, a je tam samozřejmě spousta příběhů, které jako zase nejsou tak úplně netradiční, že jo. On není úplně z aktuální rodiny pana premiéra, jsou tam různé prostě věci v minulosti. A asi je spousta třeba diváků nebo posluchačů, kteří se na nás dívají, tak z takových nějakých složitých vztahů taky jsou. Takže samozřejmě by se mi zdálo asi logické, kdyby pan premiér zajel za synem, ale tohle asi je taková přesně intimní věc, kde bychom měli asi všichni jako hledět ty podstatné věci v té politice. My tady, jakoby, tady je stát jako na huntě, na to prohrálo válku a my tady řešíme, já bych řekl, jako skoro nesmysly. Často. Jo, čili ano, je to zajímavá věc z hlediska zázemí pana premiéra a je asi taková 32. nejdůležitější. A jestli vám rozumím, není dobré toto používat před volbama? Já si myslím, že je potřeba velmi jaksi rozumně k tomu příběhu přistoupit, protože tím, že ať je to, jak je to, já se k tomu nemohu odborně vyjádřit, ale on sám říká, že je v léčbě, že byl v léčbě, a je to prostě v tuto chvíli pacient a my bychom neměli do toho vůbec nějakým způsobem zasahovat. Jo? Asi by bylo dobrý, kdyby se vyjádřili, to mi přijde trošku selhání, abych řekl, naše psychiatrické elity, to znamená, měli dávno jako něco říct a buď to ty ostatní okřiknout nebo něco, to myslím, že jako chybí té věci. Nemůže to být tak, že na té fotografii jsou dva pacienti? Já tím, že jsem to nemůžu říct, samozřejmě je to nějaký, já myslím, je velmi těžký rozdělit osobnostní nastavení, čemu se dneska říká. To znamená, že někdo je prostě nějaký, pan premiér je nepochybně takový člověk, který dokáže neobyčejně koncentrovat svoji energii a odlišit to od stavu, kdy už to jako není dobře. Prostě musí dělat lidi, kteří na to mají papír, a tomu se říká soudní znalec psychiatrie, a to já nejsem. Jasně. A smát se jakoby premiérovi a víst jakoby tu politiku do takového toho úplně bulvárna a hloupna, to je přesně kam jsme se dostali, že nám jako často vládnou hodně divní lidi. Že vlastně jakoby normální člověk řekne, hele, co já mám zapotřebí tam chodit, aby někdo takhle prostě tohle, tak já to nechám těm bizarním lidem. Tak jdeme dál, pane docente. Britská moderátorka zemřela kvůli očkování AstraZenecou, potvrdila pitva. AstraZenecou, já mám AstraZenecou. Já už se vidím na tom pitevním stole. My máme komplikace po všech možných těch jaksi vakcínách. To, co víme z těch předběžných testů, jsou nějaké reálné výsledky, protože v té klinické praxi vždycky někdo říká, že se ty komplikace hlásí na SÚKL. Já jsem třeba tu svoji, když mi spadl obličej, dneška úplně se nesměju symetricky, tak jsem nahlásil, jsem jeden z mála a popravdě řečeno nikdo si toho na tom SÚKLu nevšiml, že jsem takovou komplikaci měl, ale nějak to neřešil. Prostě při každém medicínském zákroku jsou nějaké komplikace, u těch vakcín se uvádělo 60%, 60% je nepřijde úplně málo, když očkujete miliony. To samozřejmě většinou ta komplikace je, že je to člověku v uvozovkách jenom blbě, jo? Jenom ho něco bolí. Ale samozřejmě v těch ohromných číslech taky nějaký lidi umřou.
ten jejich život a ta jejich smrt je úplně stejná jako smrt těch lidí třeba na ten covid. A my prostě musíme s těmi lidmi mluvit zodpovědně. To znamená říkat, máte výhody a nevýhody. Čili mi se strašně líbí postoj lékařských kapacit v Německu, což je moje oblíbená země, kde prostě řekli, u těch dětí to riziko, já nevím, je srovnatelné od covidu, že zasáhne blesk, nebo že se jim stane určitě mnohem menší, než že se z rodiče zabije při autonehodě. Čili to riziko je velmi malé a my prostě musíme vážit, jestli ty benefity to převažují. U lidí, kteří jsou starší, nemocní, o tom není vůbec diskuze, tam to srovnání je samozřejmě dramatický. Ono je to nezachrání před smrtí, čili to je to dneska to nejnovější další číslo, byste mohl říct, že většina mrtvých na covid z poslední doby ve Velké Británii jsou očkovaní, což je logické, protože jsou to staří lidé, tomu člověku je 87 let, prostě umře a v té chvíli má nebo nemá covid, nebo najdou na něm ten virus, čili nadále bude spousta mrtvých očkovaných, ale spoustě lidí to zachrání život, ale ten benefit se liší, u některých lidí je obrovský, u některých je menší a to, co nepochopitelně, podle mě tady říkali lidi bez medicínského vzdělání, všelací doktoři přírodních věd, práv a tak dále, že ten virus vymizí, že ho jako neštovice vytlačíme, že se nebude přenášet, to je přece úplný nesmysl, ten se množí na sliznicích, tam to očkování směřuje úplně někam jinam. A dokonce jako v chřipce, teďka třeba nějaké lékaře kritizují, že má větší strach z očkovaných, jako tradičně při chřipce to nejvíc budou roznášet i očkovaní. Jo, protože no protože když máte klasickou chřipku a dostane nějaká babička, ta žije většinou osamocená, a když dostane chřipku, tak jí to skřípne, takže zůstane v posteli. A když máte nějakého silného chlapa, sportovce, tak ten, když dostane ten chřipkový virus, tak ráno dvakrát zasmrká, řekne si, já mám dneska strašně důležitý schůzek a běhá po Praze a roznáší to, až se z toho kouří. To jsou ty takzvaný super spreaders, ten termín byl, jo? Záhadný. Kdo to je super spreaders? No super spreader je člověk, který má silnou imunitu a vlastně jakoby to onemocnění přechází. No a ty očkovaní dneska říkají, hele, já můžu dělat cokoliv, protože jsem očkovaný, nemůžu to přenášet, říkali v české televizi, takže prostě vesele běhají. Už ani neřeší, jestli se potkávají s očkovanou, neočkovanou babičkou, klidně zajdou do nemocnice, říkají, já přece stát říkal, že my to nemůžeme roznášet. A možná už ani nedělají takové bezpečnostní opatření, které by dělali jindy. Čili já tím nechci říct, že ty očkovaný, že to zhorší tu možnost přenášení, ale prostě ten člověk to na sobě míň pozná. Jo, nebudete tak jako nemocnej a já se přiznám, že za poslední rok jsem měl já nevím, 3 nějaký lehčí virózy, 7x rýmu, tak jako netroufám si tento stát, který je zadlužený, zatěžovat tím, že po každý půl na PCR test, když vždycky ráno zasmrkám, jo? Čili když člověk je, tak si dávám pozor, když jsem měl nějakou virózu, tak jsem se izoloval, zcela pozitivně vím, že jsem nikoho nenakazil, i třeba vím, od koho jsem se nakazil, ale už jsem to dál nepřenes, takhle se můžem normálně chovat i bez PCR testů, ale chce to prostě, aby lidi se s tím naučili žít, čili ten virus nezmizí, neochrání se. Můžeme ho přenášet a chovejme se prostě tak, jak nás naučili babičky. Prostě když kašleš, tak prostě nikam nechoď, chovej se slušně, myj si ruce a vraťme to do normálu. Vy jste mediálně velmi zkušený člověk. Čím to je, že to média tak dráždí, že jeden konkrétní případ, byť nějaká moderátorka, že se to hned jako žene do médií a přebírají to jiné země. No co je na tom tak dráždivého? Má to dvě roviny. Jo? Jedna ta rovina je, že my jsme přece se to hrozně přehnalo ze strany toho státu. Ve smyslu, že nemůžou být komplikace. Že? Mně spadl ten v obličej. A já jsem to dal skválně na zpravodajský médium, na Facebook, až když už jsem byl v pořádku a když jsem řekl, hele, dopadlo to dobře. A v té chvíli cítili potřebu vystoupit všichni ti důležití lidé a říct, že si to už museli vymyslet. Jo? A že to je nějaká divná jako věc a že o tom nikdy neslyšeli, i když v tom návodu k té vakcíně, který možná ani nečetli, i když ji propagujou, tak je to napsané, že se to stane třeba 1 z 3 000, což zase není tak málo. Jo? Yes. Jo? A kdyby to bylo z 30 000, kdyby to bylo z 300 000. A důležité je těm lidem říct, co se může stát. Tady třeba já myslím, že to je dobrý, protože já jsem rád, že se to říká, protože když ten člověk má tu injekci, tak aby třeba byl opatrný v určitých věcech. Jo? Je to třeba trošku informace, hele, když si necháš píchnout tuhle vakcínu a třeba máš některá další rizika u žen a tak dále, možná není ta doba letět do Austrálie. Jo? Jo? Je prostě spousta takových věcí, které by ty lékaři měli probírat, proto já nejsem fanda takového toho očkování úplně hypermasivního, protože já myslím, že ten lékař by měl znát toho pacienta, ideálně je to u těch praktiků,
a měl by vědět, komu jak co vysvětlit. A kdyby to dělali ty lékaři, tak určitě dneska máme víc proočkovaných seniorů, protože ty seniori zrovna nejsou jako fandové na nějaký hlásice přes počítače a určitě se bojí jít do nějaký sportovní haly, aby je tam někdo na betonový hale prostě rychle jim tam něco píchnul, jo. Ale když by ten jejich pan doktor promluvil o kladech a záporech, ale i třeba jim řekl, hele, když ti bude blbě, zavolej mi, jo, tady je moje číslo, tady je můj mobil, zavolej mi večer. A to je prostě lékařský chování, takže já jsem jako rád, že se o tom jako mluví. A pak je druhá věc, a z toho buďme pokryci, že všichni budeme rádi, když na ten rozhovor někdo klikne, protože potřebujete sledovanost a tak dále. A určitě tenhle ten článek jako vynese hodně peněz, to znáš Mucer s křivým obličejem, jsem někde četl, kolik to bylo jako milionů pro českou mediální jaksi scénu, jediný milí, to jsem nedostal 10%. Byl to v té chvíli nejvíc sdílený, nejvíc klikaný článek, takže to je normální, o tom tahle branže je. Jedeme dál. U nás v XTV byl pan Patrik Nacher. Hrušinský jen paušalizuje, nálepkuje a generalizuje. Přitom sám podepsal antichartu. V Afghánistánu zaspali všichni, včetně amerických služeb, říká Patrik Nacher. Já pana Hrušinského načího nechci řešit, protože o něm prakticky nic nevím. To je taková, aby řekl, že to je prostě divadelník, herec. A no, on to aktivista hodně. Já vím, ale myslím si, že to je přesně... Tvrdý aktivist. Já vím, že se to trošku jako přeceňuje. Jo? Že přesně teď, možná jsem v tomhle krutější, než kdybych jako by to říkal, ale jako některé hlasy je i dobře, že zaznějí, každý má mít svobodu slova, ale zároveň prostě vyjádřil se jeden člověk a asi to není asi ta hlavní záležitost. Jo? Co se týče Afghánistánu, to je záležitost s velkým Z, to asi na tři pořady. Já se nechci tvářit jako znalec Afghánistánu, takový to, jak se říká, že po každé prostě bitvě je každý vojín prostě maršálem. Co je jisté, je, že abych tak vyšel z toho, mi přijde docela rozumný, co říkal ten člověk, co tam vedl ty vojska americká. A to, že generál Petronius, že za prvý šli si tam pro toho Usámu, tak řekněme, že to je úspěšný, i když jako našel se v jiné zemi a jindy. Pak je druhý příběh, že jestli tam teda chtěli být, no tak tam měli být aspoň 100 let. Jo? Čili on správně říká, ten Petronius, nám se docela daří civilizovat to Německo a to Japonsko, což byly nepochybně jaksi hodně civilizovanější země z pohledu USA. A USA jaksi necítí, jakože už čas odejít z Německa. Jo? Mají prostě potřebu, chápou, že to je záležitost generační a i třeba v nějakých článcích říkají, neodešli jsme z Německa, dokud nebylo by dobrý odejít, dokud nezemřou děti nacistů. Jo? Protože ta věc je přes i s generací. Já si myslím, že my třeba zažíváme, já jsem tisíckrát dal za pravdu Masarykovi, který říkal, že to Česko potřebuje desítky let nerušeného vývoje, což se nestalo, tedy Československo. A my vlastně jsme nějakých 30 let po revoluci takhle zokrouhlím na desetiletí. A je to zoufale málo. Čili ty lidi spoustu těch věcí si neosvojili v té demokracii. A je otázka, jestli si je taky tady osvojíme. Jestli taky nejsme jako trošku Afghánistán. Jestli třeba některé věci, co se jdou z Ameriky, tak jak oni mají pojatou demokracii, jestli tady jsou vlastně možní. Jo? Že třeba v té Americe ty lidi opravdu hodně moc si o sobě rozhodujou. Hrozně chtějí volit toho svého šerifa. A tady většina lidí jde třeba k těm volbám, ale vlastně to neřeší. Jo? Představa, že by někdo byl členem nějaký strany, že by chodil na schůze, že by si jako ty svoje názory precifikoval, to tu prostě není. A teď je otázka, Václav Havel a všichni říkali, tak to přijde za 30 let, možná to bude za 100 let, možná to nebude nikdy. Jo? To je to zajímavé poučení z Afghánistánu, kromě té jiné věci, že to řekněme další nevýhra, jak by řekl Václav Klaus, naší civilizace. Je to skoro prohra. Je to skoro velká prohra. Teď my máme jako řadu nevýher, to znamená jedna nevýhra, můžeme říct, Jaro nedělá, i když všichni víme, jak nevýhra prohra ve Vietnamu, prostě co udělala s Amerikou na velmi dlouhou dobu. Nejdřív to byly věci velmi negativní a pak pozitivní. Já doufám, že ten Reagan přijde zase. Ale vlastně teď je těch nevýher jako série, že v Iráku to nebylo na velký slavení, Sýrie spíš bych jako řekl, že tam Rusko zvítězilo a Libie, tam se podařilo jako vyvolat chaos, ale kdo vyhraje, vlastně nikdo neví. Čili je to trošku mimochodem i ta Libie, zajímavá otázka, říkal, se ptali právě toho generála Petronia, říkali, proč jsme se hned nestáhli z toho Afghánistánu, říkal, no, protože by to byla Libie. V tu Libii tam jsme jako zabili Kadáfího, všechno jsme tam zničili, šli jsme rychle pryč. A vidíte, že to je ta úplně nejhorší varianta. Jo? Čili je to zajímavé a my jsme, jakoby naše civilizace je na nějaký hraně.
který myslím, že není podstatný, co si myslí pan Hrušínský, nebo jaký je zdravotní stav syna pana premiéra. Ale podstatný je, že my se musíme zmobilizovat, že žijeme furt v nějakém pocitu roku 90, to znamená, Sovětský svaz padl, my jsme zachráněni Amerikou, když na nás Rusové půjdou, Amerika zmobilizuje. Jo, zmobilizuje. Přijdou sem. Jo, jo. Zatím co? My si myslíme, že jo. A zatím, říkáte, co? Žijeme. A ten svět se stral, jakoby, jako je takovým jako nebezpečným. Ta Čína chce převzít spoustu věcí ekonomicky. Vyrostly ty Pakistány třeba na této válce, čili není to jenom Čína. Ten svět se dramaticky změnil. My máme málo dětí. Naše civilizace nemá moc velkou budoucnost, protože opravdu... To je kvůli uhlíkové stopě. No jasně, no. My děláme maximum pro tu uhlíkovou stopu tím, že nemáme ty děti, protože když člověk nežije, tak nevytváří CO2, to je třeba jako říct si, jako, že to by měl být ten konec té věci. Tam to bude, to je opravdu ta uhlíková neutralita, když nežijete. Takže já myslím, že v této situaci se musíme zase dát budíček, jestli ještě vůbec se to dá jako probudit. A vidíme, že vojensky ten svět nevyřešíme, čím spousta lidí říká, teď po tom atentátu strašlivým, co se stal, by tam Američani měli vlítnout. A říkám, my jako nemáme sílu někam moc lítat. My jsme rádi, že nikdo nelítá sem a musíme jako přemýšlet ekonomicky a jestli chceme jako zničit vlastní průmysl, jakože řekneme, aby nebylo CO2, tak zničíme průmysl. Že? Česká republika je Čína Evropské unie. My vlastně, aby ty Němci a Rakušáci mohli být ekologický, no tak my musíme posílat elektrický proud, že? Když jim nefouká vítr nebo nesvítí. My tady jako montujeme spoustu těch věcí do těch aut, který pak oni made in Germany prodají třeba do Číny a tak dále. My jsme rádi, tenhle biznis nám do určitý míry vyhovuje, ale prostě nemůžou nám prostě zavírat Severní Moravu a nemůžou nám dělat tyhle věci kvůli CO2, protože já nevím, co bude. Já nevím, jestli Škodovka, jestli bude potřeba vůbec fabrika Škodovka, když budou elektromobily, když to budou hrozně vyrábět Číňani. A čemu bude Česká republika bez Škodovky? A když zavřeme v Ostravě ty hutě a v Třinci, když je zavřeme, že ty strašně kouřej. A když do toho ekologicky naložíme tu kolejnici v Šanghaji do lodě a ta loď to doveze sem a my to složitě dovezem, až konečně tu kolejnici tady do Prahy na opravu. Opravu tramvajové linky dovezeme z Šanghaje, to bude ta správná ekologie. Já myslím, že prostě musíme mít rozum a chovat se jako hospodáři. Když budeme mít rozum, budeme mít sílu a svět nás bude poslouchat, jinak ne. Jedeme dál. Koudelka před komisí odmítl Zemanova obvinění. BIS podle něj vysoké ústavní činitele, pane docente, neodposlouchávala. No já nemám nějaký odposlouchávání bisky, takže vám jako neřeknu, jak to bylo. Jo. Ale myslím si, že pan plukovník Koudelka by měl dostat talk show v České televizi, protože to je to poslední, co chybí. Jo. Že on vlastně jako směřuje k tomu, že bude talkmaster. On chce možná i na vaše místo, jak jste vyšel z Českého rozhlasu, že by možná to mohl dělat ten pořád. Protože to je člověk, který vlastně chce být pořád v médiích, ale prostě rodiče ho dali na tajného agenta a toho nebaví. Čili když máte prostě jakoby tajnou službu, která vlastně plní třetinu novin každý den, tak mně to přijde jako divný. Jo, já jsem měl pocit, že ty tajné služby se jmenují tajný od toho, aby nikdo nevěděl, co to je. A jsem slýchával dřív, že si chodili tajně pro metály, aby nikdo nevěděl pro generálské hodnosti, aby nikdo nepoznal na ulici. A tenhle show business si myslím, že není dobrý. Takže já neumím říct, kdo koho odposlouchával. Ale jako show business ohledně tajných služeb mi jako extrémně vadí. A taky mi vadí, když pod různými jako sexy jmény se nám vrací jako STB, jako že někdo někoho jako odposlouchává, že někdo na někoho má nějaký jako data. Já si jako myslím, že by všechny vyšetřování měly být krátký, rychlý, ty lidi buď z něčeho usvědčit, anebo to, ale takový to, jak 10 let někdo někoho odposlouchává, hledá na něj něco, jo, pak ho... To a pak se zdržíme, že nám tady padne vláda kvůli nezdaněným kabelkám. Že? Yes. Se tak dlouho hledalo, že se našli nezdaněný kabelky. No. Tak, Putin je pološílený car, napsal z vězení Navalný. Apeloval na cílené sankce proti oligarchům. Já pana Navalnýho jsem nikdy nezažil a zažil jsem hodně lidí z okolí pana Putina, tak to bych jako možná o tom trošku něco mohl vědět. Ono řídit Rusko není úplně jako legrace. No, čili ta země je úplně jiná. Jsme tady jako u toho příběhu toho Afganistánu. Myslím, že představa, že někdo jako v Rusku z Ruska udělá Spojený státy, je prostě naprosto šílená. Jo, ta země je náboženstvím, strašlivým množstvím, celkovou filozofií úplně jinde než my.
nechci říct zaplať pánbu něco, protože mi se hrozně nelíbí, že se jedna civilizace vytahuje na druhou. Jo. Já třeba ty pravoslavné civilizace, nebo ty, co vzešly z té Byzance, trošku oni mají možná blíž k něčemu k Turkům, než k nám. Jo. Tak já k tomu mám i jistou úctu, ale je to prostě úplně jiný svět. Používat pološílený cár je crazy, protože jestli něco je, tak pan Putin určitě ví, co dělá. Jo. Jestli se nám to líbí, jestli je to v zájmu Evropské unie, to je úplně jiný příběh. Jestli se to líbí spoustě lidí v Rusku, je taky jiný příběh, protože já mám pocit, jak to Rusko mám rád, že ta země je nesmírně bohatá a že ty lidi tam žijou jaksi pod možnosti té země. Jo? Čili já nechci obhajovat Rusko, ale taky nemám rád prostě tady to černobílé vidění lidí, kteří v Rusku nikdy nebyli, neumějí psát azbukou, nečetli nikdy ruský noviny, takže tohle to bych jako neřešil. Jo. Jak dobijeme silou české armády v Moskvu, se napijou naše koně. Tohle bych byl jako hodně opatrný, protože si myslím, že jako bych jako spíš přemýšlel o tom, jestli to tady řídíme dobře my. Dobře. Jdeme zastavit rozkrádání této země, vyhlásil šéf přísahy Šlachta. A podívejte se ten výraz, pan docent. To myslí vážně. To jsou hned dva bizáry. Jo? To zná, jeden je naprosto nepředstavitelný. A to je, že on řídil něco, čemu se říká elitní útvary, ale podle mě to byla nástupnická organizace STB. Jo? Nebo něčeho takového. To zná tajné jednotky, které jako můžou dělat spoustu věcí a tak dále. A přijde mi úplně neuvěřitelný, že jakoby dokonce parta těch lidí, jo, kdyby jeden se odtrhl a začal dělat něco jiného a už 20 let nebyl u té policie, jo, to všechno jakoby chápu. Ale že jako odejde velení takového speciálního orgánu, který má jako určitě neuvěřitelné informace, neuvěřitelné složky a že jako tady je v politice, mně přijde jako neskutečný. A je to opravdu jenom možný, a my se k tomu pořád blížíme. Já třeba jako hodně jsem byl v Jižní Americe a my tady máme jaký hodně peronismus. Jo? To znamená, myslím, že Andrej Babiš je něco jako peron. A to já si myslím takový nejbližší politický systém toho, co máme. A teď nám tady ještě do toho chybí ty v těch uniformách. Jo? To je to jako do té operety nám tady jako malinko chybí. Takže to je jeden takový příběh, úplně děsivej. A v civilizované zemi naprosto nemožný. Jo? To si nedovedu představit, že by bylo možné. Druhá věc je, že je samozřejmě český folklor, že Češi mají pocit, že si žijou pod svým možnosti. Jo? Češi si žijou vlastně docela dobře. A úplně myslím, že by bylo dobré možná tady začít trošku s populární kampaní, že fakt jako jsme hodně dohnali ty státy a nikdo si nemohl myslet to, co jim sliboval jeden politik kdysi, že to bude 5 let nebo 10 let to Rakousko. Ale my se tomu Rakousku fakt blížíme. Máme být na co pyšní. Ale hold musíme pracovat. Jo? Nebude to ty 4 dny v týdnu, to nebude. No a ale spousta Čechů má pocit, že bychom si vlastně jako mohli žít jako ty Němci, nebo dokonce líp, protože jsme lepší než ty Němci. Jenomže někdo krade. Jo? Čili, že se to strašně dobře vyřeší tím, že někdo to odhalí. Výborně to dělali Němci, tohle uměli s Čechama, že vždycky občas někoho chytli jakože keťasí, pak to bylo v 50. letech, vždycky někomu řekli, on měl ty 3 kožichy, jo, je bída za socialismu, ale tady jsme našli ty 3 kožichy, ještě jich najdem víc a každý budete mít kožich. A tahle ta tradice jde furt dokola a vždycky jakoby hledáme toho policajta, takže on je teďka policajt, minule to byli Piráti, myslím, že řekli, že všichni skončí v těch, myslím, že nikoho nezavřeli samozřejmě. Předtím ano, myslím, něco takového slibovalo, ne tak konkrétně, že by to namalovalo. Pak jsme měli ty věci veřejné, to byly taky jako velký zatýkači a tak dále. Čili vlastně ty Češi asi prostě chtějí mít něco jako STB nebo třeba gestapo, co asi budu spokojený. Věříte tomu? že na někdo bude sbírat informace, bude je zavírat. Věříte tomu, že se dostane pan Šlachta do sněmovny? Tak zatím s tímhletím programem se tam dostal každý. To je jako by v Čechách každý, kdo slíbil, že někoho zavře, protože každý Čech si myslí, že zavře toho druhýho. Yes. Jo, až teprve, když jako mu někdo udělá problém, tak mu to dojde. Jo, ale zatím kdokoliv řekl, že někoho zavře, tak tam vždycky byl. Takže vlastně pan Šlachta by byl zoufale neúspěšný, kdyby se tam nedostal. Moc se těším na příště, pane Šmucler. Těšilo mě. Bavilo mě to. Naschledanou. Naschledanou. Roman Šmucler a podtrženo sečteno.